Ahoj, vítej na našem novém kanále Fotbalový svět. Toto video bude sloužit jako takové prostě informační, co by se na tomto kanále mělo dít a vlastně o čem to tady bude a snad to nečeším zbytečně a neumře to do 2 týdnů. Teď vám řeknu backstory tohoto kanálu, prostě proč jsme se rozhodli ho stvořit. Je to kvůli tomu, že jsme prostě začali na WhatsAppu, prostě miliarda lidí, kam WhatsApp vydal kanály, tak jsme se prostě rozhodli, tak si taky vytvoříme jeden. No, celkem nás to bavilo, dávali jsme tam prostě fotbalové novinky a co se tak nějak dělo. Jenže jak víte, na těch WhatsAppových kanálech se toho tak moc nedá vymyslet a je to tam celkem omezené. Je to prostě takový divný a moc lidí na to stejně nečumí. Skončili jsme na 70 odběratelech a prostě pak už nás to přestalo jaksi trochu bavit a už jsme tam nedávali moc příspěvků, spíš jsme přestali být aktivní úplně. Snažili jsme se to párkrát oživit, ale to jaksi nevyšlo. No tak jsme se rozhodli prostě zkusit to úplně z druhé strany a začít na YouTube. Tak a teď k tomu, co se tady na tom kanále bude natáčet. První video by pravděpodobně mělo vyjít z dokumentu, který nebudu zatím spoilovat. A to by měl zařídit zatím můj kamarád. Ano, budeme to natáčet ve 2, jestli jsem to říkal. Jo, už to říkal. Fakt? No. Tak to vystříhneme. Ano, budou tady dokumentární videa, na kterým pracuje už můj kamarád. Nebudu zatím spoilovat, o čem to je a nebudu to taky říkat kvůli tomu, že jak si nevím moc, o čem to bude. A nebo jsem to spíš zapomněl. To je jedno, to se nedoví. Možná. To je jedno. Takže vlastně potom tady budou novinky, co se bude týkat rozhodně třeba přestupů zajímavých a různých prostě kauz ve fotbale. A celkově tady budeme se teda snažit dělat každý týden nebo každý 2 týdny prostě zhodnocení toho týdne, co se dělo v různých ligách a to bude prostě víc takový, že bez scénáře prostě zhodnotíme ten týden. Jestli byste potom chtěli, tak bychom mohli točit i real life challenges z fotbalu, prostě třeba crossbar challenge, nebo co já vím. A ještě bychom taky mohli začít točit něco z FIFA, ale to až jako opravdu, kdyby se chtělo. A asi až později někdy. Takže tak. Jakože, řekněme si na rovinu, zatím od tohoto kanálu nic moc nečekejte, ale možná se nám fakt podaří něco vybudovat a neumře to do 2 týdnů. A byl bych teda rád, kdyby se nám to podařilo vybudovat, takže jestli vás zajímá fotbal, nebo znáte někoho, koho zajímá fotbal, tak můžete přeposlat a třeba to opravdu nějak vyjde. Jak říkám, ještě není nic jistého, anebo možná nevyjde ani druhý video, což je taky možnost. Ale co už, no, od toho je život, takže dejte like a odběr, jestli vás to zajímá, anebo jenom, abyste udělali tady 2 klukům radost. To můžete taky, no. Jo, tady ještě kameraman na mě mává, že on je tady taky, jenže... Jo, tak. Jenže? A to je otravný blok, tady jenom svítí. A to je jeho bratr. To je jedno. A cože? No tak to je i střihač, i kameraman a zatím i zprostředkovatel a vlastně on tomu rozumí, protože on má svůj taky kanál. A v podstatě ten kanál vlastním, ale to je jedno. Nevěř se mu. Jak nevěř? To je jedno, jo? Dobře. Takže, takže zatím to bude takhle a když se nás to bude fakt bavit a budeme mít dostatek času, tak se to má povíst. Tak se to povede. Všechno?